Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Car Collector a vítejte u rozbalování nového boxu Upper Deck Series 1 2023-2024. Již zaběhle Series 1 přichází letos se zajímavou změnou a to je v počtu balíčků a karet. Máme 12 balíčků po 12 kartách místo 24 po 8, ale máme 3 inserty v každém balíčku, takže máme větší počet lepších karet a menší počet řadovek, kterých bylo již opravdu hodně, pokud to beru z našeho pohledu a z pohledu Grubreaku a podobně, tak těch karet už bylo mnoho, takže to vítám. Máme tady jeden box na video, jeden jsme si rozbalili na zkoušku bokem a mohu říct, že to dopadlo výborně a strašně mě to bavilo. Můžeme se těšit také z nových paralelních karet Outburst, na které jsme měli Barzala a jsou vlastně místo French paralelek. A jsou na tom i Young Guns, a měli jsme Honor Roll limitovanou do 250 Leona Dreisaitla. Dustin Wolf se nám povedl a na Young Guns a Dustin Wolf se povedl i na Young Guns Canvas. Takže velká spokojenost s boxem, plus tam bylo spoustu dalších super karet, které najdete v novíce na webu spolu s obsahem tohoto boxu. Co tedy bychom měli z tohoto boxu vytáhnout, se můžete teďka podívat na obrazovce. To bylo stručné představení a my se jdeme podívat, jak to vypadá ve skutečnosti. Tak. Jak to vypadá vevnitř, balíčky jsou silnější. 3 na každé straně. Jdem na to. Seth Jones, Jacob Slavin, takhle vypadají řadové karty. Myslím, že drží tradici, povedené. Adam Fox, Dylan Cousins a první z nových insertů je 285. Moc hezky vypadají z druhé strany. Je také vlastně v druhém dresu tady hráč Josh Morrissey, Honor Roll, Braden Point a Nino Niederreiter na canvas, ty jsou letos modré. Krug, Dibbe, Rantanen, Paul a Brandon Rust. Evan Bouchard, Lukáš Dostal, Elias Peterson, Evgeni Kuzněcov a máme první Special Edition a hned Sidney Crosby, Jackson Stauber, debut date a první Young Guns Arnaud Durandeau, levé křídlo New York Islanders, nevím, jestli jsme ho neměli i v prvním boxu, Chytil, Zajder, Kemper, Jack Hughes a Anthony Beauvillier. Cody Glass, Bobrovský, Malgin, Nikita Kučerov, Šabo a krásné Stedbock Fillers a Kyle Connor, zatím máme teda hodně Winnipegu, Pavel Bučněvič a máme tu Young Guns Canvas i v druhém boxu a je to Hunter McCown z Columbus Blue Jackets, center, Janot, Granlund, Peak a Schwartz, Vatrano, Dahlin, Reddish, Mercer, Forrester, Special Edition, Travis Konecny na gold variantě tohoto parádního insertu a super Luke Hughes, paráda, tak to je velká spokojenost. Takže oba dva boxy byly dobře naplněny. Young Guns, Luke Hughes, Kalen Edison, Duclair, Shifley, Logiru a Nick Leddy. Takže velká spokojenost s Lukem Hughesem a teď už to můžeme jenom vylepšovat a užívat si ty parádní inzerty. A doufám ještě nějakou krásnou paralelku. Máme tady Kako, Tage Thompson, nějakou clear cut kartu, Barry Owen Power na své první řadovce ze series,
Ayafalo a tohle vypadá na population count, je to tady 1000 a je to Alex Ovečkin. Paráda. Krásné karty. Special Edition Brady, teda Matthew Kachuk, pardon, a Jackson Sauber na Young Guns. No, Forsberg, Ben Byram a Erik Čermák. Timmins, Thompson, Noah Hanifin, Noah Cates a Dazzlers je Joel Eriksson Ek. Connor McDavid, Statbox Fillers a Connor McDavid. A Prek Portrait. Když jsem tuhle kartu viděl poprvé, díval jsem se, co to je za bláznoství, ale přiznám se naživo, a jak jsem měl nějaké breaky, se mi líbí čím dál víc a začínám o nich dost silně uvažovat. To je takový správný úlet, ale opravdu se mi to začíná čím dál víc líbit. Aho, Hamilton, Hyman, Faxa, Dylan Strom, tak. Stamkos, Joseph, Valimaki, Matthew Barzal, Star Search i Gabe Villardy, ještě v dresu LA Kings, debut dates Jacob Pellier z Calgary a naši další Young Guns je Will Kiley, levé křido Rangers, super, Goodrow, Vasilevský, Kapanen, Larson a Kupli. Kotkaniemi, Gull, McBain, CC, Nikita Kucherov, Starbuck Fillers, Matty Beniers, Honor Roll a John Gibson, paráda. Na kanvasce Kaprizov, Hertl, Pietrangelo, Matthews a Marchenko. Lauri, Vaniček, Couture, Mary, McTavish a Rocky Retrospective, Jake Sanderson a další portrét, tentokrát Moe Seider. A máme tu i další hit a je to Young Guns Outburst a je to Jacob Pelletier z Calgary. Paráda. Tavares, Laine, Lukonen a Nišuškin. No, tak ještě jsme to vyšperkovali Pellierem. Tam jsou další dva lepší možná hráči za Calgary, ale těžko říct, ještě brzo soudit ty nováčky. Miller, Kubalík v dresu Detroitu, Kaliev, Frost, Sonny Milano a Tage Thompson. Tohle parádním insertu, Tage Thompson na Honor Roll, takže dvakrát po sobě. Tyhle se mi taky hodně líbí. Honor Roll a kanvaská karta Verheigiho. Jake Oettinger, Nick Dowd, William Eklund a Alec Martinez. Anders Lee, Rube Hintz, DJ Brody, Anže Kopitar, Keegan Kolesar a tyhle jsou taky parádní. A to jsou Starzone, Artemi Panarin. Krásné inzerty. Teacher's Pet, zajímavý. Mr. Šplhouní, těžko říct, Mitch Marner. A tady máme ještě Luke Evangelistu. No Young Guns, super. Braden Shen, Grubauer, Spurgeon a Sam Reinhardt. Sherrod, Ekman Larson, Robert Thomas, Cole Perfetti, Jordan Eberle a Star Search, Alexis Lafreniere. Další Teacher's Pet, Jared McLean a další Young Guns, William Dufour, útočník, Wheeler, Pintu, Panarin a Veleno. Kolik jsme měli těch Young Guns? Nádherný box, opravdu velká spokojenost. A vlastně Dufour, Evangelista, Coily, Stauber a Dorendau je 5. Luke Hughes, největší hit teda, je 6. A k tomu Young Guns Canvas, McCown a Young Guns Silver Outburst, Jacob Pellier. Obrovská spokojenost, ještě population count, Alexe Ovečkina, to vše v jednom boxu, velké množství krásných inzertů.
Mám velkou radost. Karty najdete po zveřejnění tohoto videa na našem webu absurdcardcollector.cz, kde řadové karty budou formou kup teď a všechny inzerty a lepší karty budou v aukcích od 25 korun, včetně těch lepších men. A můžeme se koukat, jak se jim bude v aukcích dařit. Samozřejmě nechybí ani soutěž. Vždy soutěžíme o jeden box za měsíc a teďka máme za 3 měsíce jeden lepší box a to jsou Upper Deck Premier. Můžete získat ten box v hodnotě 6,5 tisíce pouze za to, že budete odběratelem našeho kanálu. Takže dejte odběr a druhá podmínka je odpovědět na následující otázku. Jak vidíte, není to žádná vědomostní soutěž, stačí jenom odpovědět vlastním názorem na můj dotaz. Za odpověď získáte jeden hlas do závěrečného losování, můžete tak odpovídat na všechna videa od října až do konce prosince a vaše hlasy se sčítají a máte tak větší šanci vyhrát tenhle box Upper Deck Premier. Tak to bylo velmi příjemné otvírání Upper Deck Series a já se těším na další videa, která jsou hnedka v pořadí a na další velké množství nových karet. Mějte se krásně. Ahoj.